ukazovala, kolik hříchů lidé mají. Nadarmo se neříká, chceš-li udělat ze starého muže blázna, dej mu mladou ženu. A tak se i stalo. A brzy byla svatba. A po svatbě... Bratíšku, dneska je muzika. Budeme tancovat. Ale Dorotko, já... Snad nechceš, abych tancovala s někým jiným. Pane kníže, když velkoryse pominu, že ten člověk chtěl zabít mne, chtěl mě zabít, nemohu pominout, že ten člověk okradl svou matku, těžce zkoušenou vdovu a víc
víte, co ji nechal na krku? Nechali na krku celý mlýn. Dobré jitro, papa. Dobré jitro, tatínku. Dobré jitro. No a co já s tím? To jí mám snad synáčka převychovat, nebo co? To je nejasnost. Nám by stačilo, kdybyste ho, tedy Petra Máchala, nechal sadit do vězení, protože je to velice nesmírně nebezpečný člověk, jasnosti. Víte co? Přijďte někdy jindy, teď nemám čas. Vy říkáte, synáček zlobí. Jsem jen slabá žena. Bojím se, aby mi ještě něco neudělal. To mě říkej. S dětmi jsou starosti. Tak zde, prosím. Papa, podívej se, teď už přece uzná, že potřebuji nové šaty. To jsou ale státní peníze na armádu. Ale já nemám nic na sebe. Proč jiné šaty dám Adéle? Andělinko, nepláč. Já žádné šaty nechci. Mně stačí tyhle. No, Čuso, takhle se nikdy nevdám. Co udělal ten Petr Máčal, že ho chcete rád zavřít? Jasnost. Kdyby vaše ruka uchopila nejjasnější vrchu, ano, a ráčila se co nejjasněji podepsat zde. Ale tak podepis papa. Doufám, tatínku, že nejdřív zjistíte, na čí straně je pravda. Prosím. Pravda, jasnosti. Jaká pravda? Prosím, sličný Josef. Takhle se nechat ošidit. Všechno jí tam nechat. Kam si dal rozum, Petře? Všechno jsem jí tam nenechal. Podívej, to je pomáhně. Ten prstínek dáme pro své nevěstě. Raz, dva, zastavili stát, raz, dva. Neumíte pozdravit? Podle rozhodnutí jeho jasnosti jste zatčen. Jste začen. Tak, Ne. začen. A proč? To vám vysvětlí na dálku. Petře, musíš utéct někam hodně daleko. A proč? Když jsem nic neudělal. Co pak se tak nemůžeš stavět pánu? S pánama musíš vždycky dobře vycházet, když chceš žít spokojeně. Já chci žít spokojeně, babičko, ale tady s tebou. Všechno prohledá. No rychle, honem! Co se děje? Vy dva, odveďte jí na zámek. Půjde do vězení místo Petra. Puste jí! Máchale, zdej se! No za ním, chyťte ho! Jako mládenče, zachránil jste nás. Mládenče, kde jste se naučil tak skvělé skři. Děkuji vás, jsme se zabili. Děkujeme vám. Děkujeme. Poutejte ho, tak dělejte. Počkejte, vždyť nám zachránil život. Slibuju, tady je zatýkač. Odveďte ho! Tak pojď, Nise. Ale to je přece nespravedlivé. Angelino, děkujeme ti, Petře. Obě. Není zač. Jedem. Na druhé straně to byl přece on, kdo nás zkoušel vykoupit. Ne? Je nejvyšší čas přinést k nám do pekla Dorotu Máchalovou. Kdo se hlásí dobrovolně? Tady taky, ten se hlásí. První se přihlásil Braník. Zevrubný plán vesnice a popis Doroty Máchalové. Pozor na peř a žádnej alkohol. Dobře. Aha, postavil. Dnes jsem něco. Děkuju. Zítra budeš mít soud. Hlavně se nepřestaň nikde. On není zlý, ale nemá rád, když si s ním někdo hádá. A bude tam tvoje
vaše sestra? Angelina, bude. Jak se vlastně jmenujete? Adělka. Tak já už musím jít. Tak nashledanou. A ještě jednou děkuju, Adělko. Máte tu návštěvu? Koho? Jaká pak návštěva? Já jsem tady doma víc než vy. Co tady chcete? Přišla jsem kvůli Petrovi. To všechno ten správce, to je vám. Kde pak já? Já mám přece Petra ráda. Já ho tu potřebuju. Já zítra hned chci zajít na zámek a poprosit, aby ho pustili. A víte co? Já tam zajdu hned a je to. Jenom kdybyste byla tak hodná a pohlídala mi tu ty buchty. Jo? Aby se nespálily. Vemte si to na sebe. Já jsem tady hned. Ach, já. A je to baba jedna. Dejte pryč to závaží, nevehla. Přeji pěkné pozdravení. Může mi tady někdo vysvětlit, co se tady děje? To bych taky rád věděl. U všech časů, jak to, že neklesá? Jste Máchalová že to kopyto nemehlovatý zase něco popletlo. Jste porota Máchalová Tak to teda ne. No tohle? Já jsem Máchalová.
A vraní, ke mně! Až si to přijde. Zbavuju tě hodnosti vraníka. Zítra si ke mně přijdeš pravočí ocas. Mazej! Sundejte ji! Kamče, nemůže, tam nás trčí bábu. No jo, ale co s ní? No, co? Přinesli jste mě sem, tak je snad, co se vezmete zpátky, ne? Tak to teda ne. Peklo není žádnej holubník. Velice správně řečeno. Podle pekelného řádu každý, co peklo schvátí, to už nenavrátí. Leda, že byste přítomná Máchalová Vraníkův omyl odčinila. Co mám s vámi dělat? Aspoň, že tu máte tekloučko. A ty, Vraníku, koukej mazat zpátky na zem a přines tu pravou Dorotu Máchalovou. Nebo z tebe udělám žížalu. Tuto truhličku se šperky ukradl své ubohé nevlastní mamince a poté utekl za mlýna. To není pravda, jsou to moje věci, dala mi maminka, než umřela. Že? Jsou to moje šperky, to on mi je ukradl. Proč by jinak utíkal z domova? Starala jsem se o mě jak o vlastního. Je to rebel. 3 zatýkání. 3 vojáky těžce zranil, 2 zhmoždil a 1 zesměšnil. Víte, neudělal, zapněte si babičky, proč to vlastně není? Protože si ji odnesl čert, na vlastní oči jsem to viděla. Sám vidíte jasnosti, jaká je to rodina. Peklo se nikdy nemýlí, to je důkaz. Navrhuji ho zavřít na doživotí. Na doživotí, to jako do konce života. Ano, jasnost. Navrhuji ho zavřít na doživotí, do konce života. Angelino, řekni něco. A ztrátu majetku. A ztrátu majetku. Spravedlnost je spravedlnost. Já nevím, co Petr Máchal udělal nebo neudělal, ale nám s Angelinou zachránil život, když zastavil splašené koně. Chtěla jste snad říct, když prchala přes spravedlnost. Ať Angelina řekne, jak to bylo. No tak Angelino, mluv. Čekáme. Já nevychová, já jsem byla rozrušená. Ale Angelino! Jeho jasnosti, ať jde na vojnu na 10 let. To ne! Já ho zkrotím. To je málo. To je málo. Do života. Tak na 12. Ale předtím, než se Vraník vydá pro Dorotu Máchalovou, zajde do hospody, kde ho přinutí vypít pár korbelů piva. Ten den akorát vojáci verbovali v hospodě muže na vojnu a on se jim klidně pod vlivem alkoholu upsal. A vojáci mu hned navlíkli mundur a jeho šaty spálili. Ta naše hospoda. To je vyvezený. To koukáš, to je návštěvička, co? Ty kašpare, co to máš na sobě? Mazej! Ale ta mám mazát? Ne, já jsem to tak nemyslel. Nemysli, mlč, ty máš ocas. No, Šatek. jaký šatek? Spálili ho vojáci i s těma šatama, ty vole! Ušek rohatých, necháš si spálit ocas a ještě se necháš naverbovat? Ode dneška nejsi čert, ale obyčejný smrtelník. Peklo se ti navždy uzavřelo. Milosti a nejtemnější temnosti. Já udělám všechno pro to, abych to napravil. Milost pekelný kníže. Já už slibuju, že už nikdy nebudu pít. Raz, dva, zastavit, start, raz, dva. Bravo, hop.
Ještě země budeš. Zemi! Styk! Zemi! Styk! To je boura, rozbraň. Co to je? Máchale, vrať se do řady, zpátky do řady. Máchale, máte 20 dní arest a 50 trnulí navíc. Chyťte je! Celý den na člověka dvou, válej ho v plátě a ještě k tomu 50 gram holí navíc. A to všechno kvůli týdny zatracený ženský. Snad jsi nezamiloval. Ještě to tak. Musím dopracovat víc jednu modlou dobu, takže to nebude. Nejmenuje se náhodou Dorota Máchalová. Jak to víš? Protože z těch, koho znám, si zaslouží peklo jedině máma cechy. Jo, tak ty seš ten Petr Mácha, že jo? Budeš asi vážně čet. No to bych prosil. Ale vlastně já už žádnej nejsem. To bych musel být zpátky svůj vůči ocas. Vůči ocas. Bez něj se přece nemůžu vrátit zpátky do pekla. Počkej, jak vůči ocas? Bez něj se nemůžu proměňovat. Tomu nerozumím. Nástup na oprystájí. A mohl by to být ocas mrtvýho vlka? Samozřejmě, čilýmu bys mu asi těžko uřezal ocas. Počkej, o něčem bych viděl. Ale potřeboval bych se dostat s kasákem do Lopeského zámečku. Tam mají plnou svými vyčpaných klubů. Počkej. A ta naše hospod. Co se děje? Jak je? No co by se mělo dít? Nic. Opravdu nic. No opravdu. Tak, ten vlčí ocas bych měl. A hele, stoj tu co máš dělat? Dneska mám moc sluší princezno. A dokonce galent? Ale když jsi mě ještě nepožádal o tanec. Dovolte, aby svou chybu napravil. Už dávno jsem vám chtěl říct. No, a já vás vůbec neznám. Ty jsi nový, ne? Dobrý večer, Petře. Dobrý večer. Ale to je přeci mladý náš náchal. Dnes ukradl tu uniformu. A co si to vůbec dovoluješ? Mám to vidět. Stráže! A mě na pořeže. Nic nestalo. Klidně toho noci ze curáne dělejte. Běžel tam tudy. Dělejte! Děkuji vám, princezno. Nashledanou, Petře. Petře. Dorotko! Co? Co tu děláte? Pušte mě! Nechte mě bejt! Co tu děláte? Puste mě! Vojáci! Ke mně! Všichni ke mně! Petře, pojď za mnou! Do pekla za námi nemůžou! Mácha! Za ním! Chyťte ho! Chyťte ho! Máchale! Herigo, Donner, Metr, Krocajs, Ellen! Máchale! Pamatuj si! Tebe čeká šibenice! Herigo, já si zlomil šavly. A kde jsou? Puste mě! Puste mě! Nech mě bejt! Chopte se jí. Puste mě! Co tu děláte? Puste mě! Puste mě! Je naše! Chopte se jí. Počkejte! Ty jsou nádherné.
žádná práce. A ani tady u nás. Teď nám zničíš naši dobrou pověst. Vyber si při přání a koukej mazat zpátky na zem. Co tohle Ferrari? Nebo podle lampončí. Babička, jedno přání už máš, vezmi mě zpátky do výživez. A co dál? Petře, počkej. Tohle si přeji. Na co takový obřivý kabát? Je kouzelný. A ten, kdo ho nosí, najde po každém v kapse duta. Když tam ovšem šáhne. A co by si přál ty? Já? Já bych si nepřál nic jiného, než si dojít na zem pro kabál. Tak Dobro. dobrý s tebou. Nemám námitek, aby si vzal ten kabát i s babičkou. A pokud jde o Janka, pustím ho s tebou. Ovšem s podmínkou, že mi s kaprálem přinesete i správce ze zámku. Dobře, ale nepoznají mě tam nahoře. Když máš na sobě ten kabát, si chráněná osoba. Ale jakmile ho sundáš, ztratíš veškerou moc. I správce, i kníže se záhy dozvěděli o cizinci, který má nějak moc dukátů a rozdávání. 81, 82, 83. Dále, malý okamžik. Víš, kdo to je? To je správce. Já vím, já mu sedím ten klobouk s brkem a ty ho svítí. Takže pak jsme se přestali. 70. 70, tak 70. 71, 72, 73. Co si to dovoluješ? Kaprál, ke mně! Aspoň vezmu oba dva. Ušetřím jednu cestu. Děkuji, Petře. Vážený a šlechetný, vy mi to nebudete věřit, ale já jsem ten největší chudák v celém knížectví. Všichni mě šijí. Děti, správci, teda chci říct, já mám jenom dluhy. Co pak byste potřeboval, pane správce? Jak můžete vědět, že nejsem? Nebudeme si hrát na schovávanou, pane kníže. Kolik byste potřeboval? No, 20 000 dukátů. No já vím, je to hodně. No dobře, ale pod podmínkou, že mi za ženu dáte svou dceru. No, 30. No, dobře. Musíš si ho vzít. A když se trochu umije a oblékne, Nebudu se mít ani oblékat. Princezna si mě musí vzít takovýho, jaký jsem. takovýho boha už si nikdy nevezmu. Přece bych se s takovou příšerou nikdy nemohla ukázat mezi lidma. Třebaj. Dobře, jak myslíte, s Bohem. Ne, děti, prosím vás, vždyť bude válka. Papa, a co za Adéla? No papa, dobře, já své slovo dodržím. Dostanete mou dceru za ženu. Přinese to oběť. Velikou oběť pro knížectví a pro rodinu. Nashledanou. Podívejte šedičky, kotičky. Chudinka malá. Před ona zvykne. Přišla návštěva. Kdo je to? Počkej, Angel, Přišel jsem no si to pro... jsou pravé. Přišel jsem si pro svoje nevěstu. Tak tohle si beru já. Když jsem žádal o vaši dceru, dal jsem na mysli Adélu.
moje milé. No prosím, a já musím na oce. Ale já snad něco vymyslím. Angelínko, děti. Ale já chci ženicha hned. Prosím tě, Angelínko. Prosím, Angelínko, prosím. Tady tanečník tě žádá. To jste udělali dobře, že jste si nevzal toho mináře. Co byste tomu říkala, kdybyste si vzali knížete, i kdyby to byl knížetek. Já totiž na žádné peklo nevěřím. V tom případě, prosím. Janka to je. To jí u nás nebude zle. Janku! Já zkusím. Ale Janku, Ať už peklo bylo nebo nebylo, vymyšleno bylo dobře. Když se kolem sebe rozhlédneme, vidíme, že ještě dnes spoustě lidem peklo chybí. To víte, nikdy nedělá dobře, když si někdo může myslet, že zlo zůstane nepotrestáno.